je holhlavý, zrzavá, má plno vous, brýlatá. Neboj se ptát na to, když hraješ hádej kdo. Má klobouk? Ne. Má velký nos? Ne. Je to Kyle! Jsem to já! Zahraj si hádej kdo. Operace, rychlá akce! Musíme operovat! Připravte pacienta! Opatrně! Jdeme na to! Hádej kdo a operace! Procvičíš hlavu i ruce!